jak říkáš, opálený. Ten to dneska dvakrát sekal, aby se klukům dobře hrálo. Jenom. Ne, dobrý zápas, za mě dobrý zápas. Za mě na první poločas si myslím, že jsme na hřišti dominovali a předváděli jsme pěkný akce a úspěšný zakončení. Zejména kombinace ve středu pole, narážečky Blažek Bekera, to byla radost v pohledě, toho srdíčko pleselo, protože přesně takhle, jak se to tam hrálo, jak se to naráželo, tak přesně takhle jsem hrál já jako hrdák. Takže jsem si vzpomněl na svý mladý léta. Ne, tak samozřejmě trošku to zlehčuju, ale asi tomu máme důvod. Myslím, že jsme podali dobrý výkon a ještě bod. A náš cíl se naplnil, teď jenom dohořit. Prohráli 7-0 na Slávii. No, je to, neměli bratry Drozdy a byli asi oslabený hodně, ale takhle to je prostě, no. Musíme potrénovat, protože minulý týden se nám zase tak úplně nevydařil, úplně se nám nevedlo, hlavně v tom tréninku dalo se nám, že trošku klesla takový to zaujetí, taková morálka, takže před zápasem dostali hráči, nechci říkat kartáč, ale trošku dostali a jsme rádi, že si to vzali k srdci a zejména ten první poločas byl, si myslím, dost kvalitní a myslím, že se to líbilo i lidem. Jsem rád, že už konečně začalo chodit víc. Takže makáme dál a těšíme se dohořit. Ještě kontrolní otázka, B plus B, nějaké zranění? Nebo to je nějaký běžný? B plus B, to je Bekera a Blažek. To jsou jen takové dětské nemoci. To, že de facto filmovali, slimovali, chtěli dolů. To chrání. Beky dostal pěkně na ložíno. A Blaže ten svůj kotník a pevně věřím, ten dostal do hlavy Beky, takže možná se trošku probral, ale ne, samozřejmě. Koupili pěknou, nečekaně a Bláža si myslím, že to má ten svůj kotník, který už měl asi stokrát, takže taky si myslím, že už to bude dobrý. Musí to splnit, dobrý. Tak fajn, ať se daří, čau.